Zdar lidi, tady Doge. V minulém BGčku, kde jsem hrál za nádherného healera šamana, jste si jako řekli o Disco Priesta, což mě docela překvapilo, že vás baví sledovat healování. A zrovna nás to loglo do rozehraného ABčka, který není až tak moc rozehran, takže si myslím, že bude docela sranda. Zkusíme jít nahoru, tam to vypadá, že to bude dost nabitý a uvidíme, jak to půjde. Ale na začátku první, co musíte udělat, je hoďte like, odběr, sdílení, protože na to zapomínáte, takže snažte se, no tak já nebudu dávat, tak. Vyměnit HPčka s ním. Ty vole, nestihl jsem. Teď jdou do mě, ne kluci? Jdou do mě. Fear. Aaaa, nedojel jsem nikam. Oh shit, healing. Chtěl jsem pohealovat, nevyšlo to. Invis. Healu. SQčko. Tahám healy. Hele, on je tady only dudu. No tak to je potěšující. Tak, já si zapnu jenom a já bych tě hrozně jako healoval dudu, ale vypadá to, že asi umřeš. Já mám asi 10 kontrolů. Oh shit. Fear. Oh shit, double shit. Já chcípnu. Ne, nechcípnu. Držím se. Nechcípnu. No tak. Dodži, healuj pičo. Healuj pičo, dávám bubble. Healu. Dohealoval jsem. OK. Přišel čas na pana Fíráčka. Pane Fíráčku, dějte něco. Nějaký kripl mě odhodil 500 km daleko, což si myslím, že je dobrý, protože teď mi zachránil život. OK, to mě potěšilo. Healu. Kluci, nebojte se vlka nic. Healu i vás. No tak, flažil. Nestihl jsem. Dudu, fíru, teda odstraním fír z dudu. A healu se, jak o život. Co ty chcípáčku? Mazej, fír. Běž někam pryč. Dudu, ne, mám stone, dudu. To je špatný. Nestihl jsem. Bohužel, vypadá to, že mě kontrolují docela příkladně. Vypadá to, že alíci nehrajou úplný hovno, což mě docela děsí. To by člověk se nikdy nenadal, že se něco takového bude dít. DKčko, healuj tě. Každopádně nezapomeňte, první co udělat, like, odběr, sdílení, protože jdeme na 150 lajků a můžete být v klubu těch lidí, co dají konečně těch 150 lajků. Snažíme se o to jak o život, takže snažte se taky, zkuste tam natáhnout těch 150 lajků, případně i z dalších účtů, ať se to zvedne, snažíme se, co to dá. Já mám další stun, já mám furt kontrol, já mám furt něco a bolí mě všechno. Fear, běžte do prdele, tak, ještě hodím tuhle sračku. Pain suppression, fuck my life, ty vole, to bolí. Tady máte healy, kluci, nemáte tady healy, já mám fear, prank, mám stun, prank, mám fear, prank, mám healy. Ty vole, piču, Invis. Do hajzlu, bože můj, dudu, já nevím, kde mám, shit, dudu, dávám ti bublinu, ty krávo, járo, healu, fuck, ty kráso, to je, bolestný fír, ježišmaj, to jsem se zapotil, my jsme to dali, všichni jsou mrtví, OK. Ty vole, to je kardio jak hovado, hra za prísta. Ty kráso. To byl healing na úrovni. Fuj tajbl, kluci. Tohle bylo nechutný. Ale pohýlovali jsme pěkně. Fuck my life. No každopádně nezapomeňte ten like. Jděte tam dát ten like, než dokoukáte zbytek videa. Který bude, doufám, stejně nabitej jako tenhle začátek, protože to bylo šmakulézní. Dámhle only dudu tady bffnekles,
nedáme je moc daleko, máš smůlu, Dudu. Měl si jednu svoji šanci, ale tu si propás, takže... Drážička, 10 000 slabý. Já se musím zapnout všechny, abych viděl i nepřátele. Ty krávo, Járo. Ty krávo, Járo. Jenže nevím, jak se to dělá. Takhle, přes shift. Přes shift vidím i nepřátele, ale musím si to tady nějak trochu víc upravit, jo? Protože Dudu. Dudu, healuju Dudu. Healuju všechny, co vidím. A teď dostanu freeze. Mám freeze, hoši. Musíte přežít, musíte přežít. Healy. Tak, tady Warrior. Neboj se, i low level Warrior, já držím za koule. Mám tě, kámo, mám tě. Tak, na tohle dáme nějaký dotky. Aby neřekl, že jsem gay, dorážičku. Doufám, že jsem ho dorazil já. A jedeme dál, další healy. Ty kráso, to byl healing jak hovado, to bylo play jak hovado, no to bylo nádherný, to bylo nádherný. Takhle to vypadá, když hrajete za prísta. Za prísta se vždycky nádherně pobavíte. Jo, ale je pravda, že bych se docela zahrál i za holy prísta, ale musel bych se zase předělat disco kompletně a ještě změnit svoje makra, což si myslím, že by mi neudělalo úplně jako tu největší radost. Tak jak jsme na tom, tamhle kluci, vidíte toho idiota? Ne. Dobrý, naštěstí to není idiot. Už jsem se vyděsil, že se na to všechno vysral a že se na všechno vybodnul a že ho budu muset podpálit ve spánku. Tak jdeme na to, kluci. Já vás tady healuju. Emadu, běž. Já věřím, že to zvládneš. Věřím, že to zvládnete všichni. Jo? Neboj, držím tě to logogo. To logogo. Držím tě za koule. Ale bohužel jde do mě Warrior. Pouští burst a je úplně chudej. Ale něco málo udělal, takže to si myslím, že aspoň se něco málo dělo. Tak, tady pohýluju zase. Týpeček 500k, držím tě, neboj, dispeluju všechny. Tak, pohodička, žádný stres, kluci. Všechno jsme to tady pořešili. Tak, jsou tady? Nejsou tady? Zalezli někam do prdele. Tak jdem dál zabíjet a jdem kam? Na střed, na začátku nám to kapli. Tamhle je to docela v pod, takže bychom mohli jít asi... What the fuck, co se tu děje, vy tady bojujete s petama? To je jako den bojování petů, sledujte, to jsou fighty. Tady týpek bojuje s gorilou a tady týpek zabil opici. OK. To si myslím, že je fér. Hele, tamhle se dějou nějaký hrozný věci, dokonce to vypadá, že tam Dudu bojuje. Dudu bojuje, letíme. Kdo si objednal leteckou podporu, kluci? Jsem tu. Nebojte vlka nic. Už to tu healuju, už to tu lítá. Radši tu naházíme. Ej, kamo, neboj. Dispeluju to z tebe. A už jsem chtěl dát dorážičku. A tady máme typečka. Tak to z něj vysmažím. Dám mu fear. Tak. Neboj, kamo. Držím tě. Tak, jsme pohýlovali. Hoši, nebojte, hovno v koši. Mám to tu podchycený. Všechny vás pohýluju, kluci. Tohle dispelnu. Tady máte mass dispel od Fearu. Takže on to někdo dispelnul dřív než já, to mě zklamalo. Hele, lidi. Nakládáme hrozně moc, vypadá to, že na to serou. Jo, oni jsou všichni na minech. OK, jdeme na miny, jak jsme na tom s healem? Docela to jde, ale Čupadon je na tom líp, protože má co healovat. My je tady moc hrozně mrskáme. A jak moc je mrskáme, tak nemáme pak vůbec co healovat. Takže, tamhle se resli 4 týpci dole. Takže uvažuji, že bych tam jumpnul na Heraxe. Něco se tady mrdá na farmě, kdo tady umírá, to je Excalibur, jo, ten Excalibur tak dostává. Tady jede celá vlna blbečků, ale nikdo si neuvědomuje, že jedou všichni na farmu. Takže já jedu na farmu a jedu tam sám, což mi bylo řečeno, že je hrozně dobrý nápad. Pojďte hoši, jdeme.
Tam nevyskočíš, tady musíš. Tak. Jeď, jeď, rubej, rubej, kámo, rubej. Tak, tak se mi to líbí. Tak, z dálky ho budu pozorovat. Jen tak jako sneaky ho pozoruju, sem tam ho sneaky pohýluju, tady máš hotku. Tak, držte kluci, držte, držte. Tak. Only Chupadon. No jo, teď on je holý chlapec, to se, já si to asi na tohle předám, abyste říkali, oh, ty vole, viděli jste Dodge, ten má teda damáš, teda hýláš, ten má hýláš, až je mi z toho nablíťáš, jo, takže to musí být, no, tohle. Plus může hýlovat po smrti, což si myslím, že je další výhoda. No Chupadon, jako já nevím, jestli se započítává i do healingu i prostě štíty. Jo, štíty, redukce, jo, protože disco tak prostě je zaměřený na redukování damage, na štítováníčko, jo, takže potom pokud přijde nějaký brutal holy a má co healovat, tak to lítá, no. Tak, kam jdeme teď? Počkej, já jsem umřel dvakrát, ne, já jsem dal dva killy z nějakého důvodu, OK, to zní fair, to si myslím, že takhle se to dělá, jo, takhle to prostě funguje. Takhle se s tím musíme smířit. Tak jdeme tady, protože tady se děje něco ukrutného. Ne, neděje se tady nic ukrutného. Mně to přijde, že prostě se na to vysrali ty kluci. Jo, že teď prostě se vyhejbají boji. A jsou ze stran, dostali hrozný klepec po všech stránkách a tady jeden nudle týpků, který je postupně čistý. Jo, postupně prostě je likvidujou. Tak já nevím, tak já jedu tamhle. Jo, tam jsou tři, tak jdeme na to. Kámo, pojď Jinky. Jinky, pojď sem Jinky, pojď sem. Ne. Jinky, opovaž se utéct, vole. Jestli utečeš, zabiju tě do hlavy. Tak, pofíruju. Hit? Jak jsem myslel, chlapec? Ne. To je moje flaga. Co tady? Jimky, neboj, držím tě, healuju tě. Tady máš? Buď v pohodě, kámo. Držím. Bohužel jsem musel pustit flagu, abych tě zachránil. Tak, dám si invis. V pohodě, kluci. Dispel, fear. Zeran. Tady máš nějaký sračky, tady máš na guláš. Pohodička, podrželi jsme kluci, a teď by to chtělo kapnout zpátky, tak já to udělám, vy zatím ho rubejte, já si to tady vemu. A kde je těch 15 lidí? Kde jsou? Kde jsou sakra práce? Proč máme všechny pointy? Kde jsou ty lidi? What the fuck? Nechápu, kam se ztratil. Každopádně si myslím, že to bylo šmakulajezní BGčko. Dva killy za healera, healing jak hovado. Akorát samozřejmě Chupadon, jako toholi mě začíná lákat. Možná příště, až bude odhlasovaný priest, tak možná, že se dám holi, ale nevím, uvidíme, řekl slepý a následoval bez nového. Takže, byla to pecka, hlavně ten začátek, ten byl ultimátní. Nezapomeňte, pokud jste ještě teď nedali like, tak jste ostudy, dejte like, ať jste v klubu, dočdy se, lajkovačů a tak dále, nevím co to je. Potřebujeme aspoň 150 lajků, aby mohlo být další video, takže směle do toho a nezapomeňte, odběr, sdílení, jděte na Facebook a pokud jste došli až sem, tak napište jelení. To je všechno. Jelení, to je všechno. Tohle napište a je to jasný.
budu jasně vědět, kdo je tady ten pravej fanoušek a budu z toho nadšený hrozně moc. Taky zároveň hashtag dojdeš.cz a další sračky, nezapomínejte na všechny tyhle věci. Furt to tam ládovat, když máte prostě chvíli času, tak to naládujte pod každý video. Nejlépe teď jděte na všech mých přes 400 videí a všude dejte hashtag dojdeš.cz a like. Jo, úplně na všech 400 videí a budu hrozně spokojený. Jo, takhle poznám úplně ultimátního fanouška. Tak jo, to je ode mě všechno, zatím se mějte a čus.